Krásný den, přátelé, a jsme tady zpátky s tady tím zavijákem Rumuturakem, který pro nás dneska připravil masakrální trénink. Robko, co to bude? Tak já si myslím, že až tak masakrální to nebude, ale bude to fyzicky náročnější trénink, takže bude taky fyzicky zdatnější. A myslíš, že to zvládnu? Ty? Tak jo, těším se. Jdeme na to. Tak na zahřátí začíná vysoké kolínka. Večer tempo. Pojď. Držíme. 15 sekund, jo? 5 sekund. Z toho hned zakopávání 15 sekund, hop. Ruky zapojí pěkně do toho. Ještě pojď. 5 sekund. Z toho vypadí do strany. Jedna strana, prešlapnutie, druhá strana, hop. Na každou stranu 5 krát. Koho to pustí nižšie, tak môže ísť nižšie. Pedra to pustí, mňa to už nepustí. V mojom veku. Ešte dva. Jedna. Dobre. Ideme do podporu. Kolienka pod seba. A držíme tempo. Hop. Znovu 15 sekúnd. Čím väčšie tempo, samozrejme, tým je to náročnejšie. Snažíme sa nadstiahnuté brucho. Rovné záda. 3 sekundy, 2, 1, hop, nahoru. Ideme drep a výskok, čiže si plasneme do kolien. Drep, výskok, 10 krát, hop. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Uvolíme 10 sekúnd. Pedro, pojde. Ještě lázáme, je to dobré. Dobré tempo. Ideme. Doufám, že to zvládáte i vy. Stojeme výpad. Vyskočíme a hned z toho vymeníme nohu. Jo? Výpad. Hop. Raz. Dva. Tři. Čtyři. Kdo chce, si můžeš pomoct rukami. Čtyřikrát. Tři. Dva. Jedna. Znovu vydýchneme. Chvíločku. Taneček. Tak, Pedro. Urobíš stojku, pokiaľ máš dvojku pri sebe, tak urobíš stojku a chytíš mu nohy. Pokiaľ nemáš dvojicu, spravíš stojku pozeď a držíš 15 sekúnd. Tak to Pedro. Tak. Storečka. Tak. Napnuté brucho, stiahnuté. Spolu nohy. Tak, a držíme. 5 sekúnd. Tak, výmena. Sakra, to je hora. Tak snažíme sa byť pevnení, vystrediť celé telo. To sú Tatry. Dobre. Tak. Tak, a na záver si nezabudnite spraviť kvalitný stretching. Díky, Pedro. Super, Robko. Tak přátelé, vidíte sami, že pár minut stačí tomu, aby si člověk dal pořádně do těla. Doufám, že se vám dnešní spalovačka zrovna líbila. Robko, díky, budu se těšit příště.